Už testuješ jako nahrávání? Ne, ještě ne. To zapnu, až budeš ve hře. A už jsem, vole. No, vole. Vidím, vole. To jste pořádnou nakládačku. Tak. Než jak ve škole stál za hovno, tak ještě musíš dostat přes píčku tady. Jdeš nakládačku nebo salátovku nebo... Do píči. A za to tě uznalo. To nevadí, nevadí. Já jsem házel granát za letu, no. Ahoj. Ahoj. Tak bylo. Koko. Pomáš! To čekal, ale uvědomil jsem si to pozdě, no. No nevadí. A vymyslím něco lepšího. Kuk. Je opět. Ty vole, to čurá. Já jsem byl na politice, že jo? Jsem čekal, že to bude v těch dveřích a... Ty pičo. Hold me! Polit mi. Baš? Tady slyším nějakou flašu na tu. Fight gesichtet! Kde? Já nevím, ale já jsem... Ty vole, báš, báš. Tak pojď ty. Ich bin auf dem Weg! Jsem si bál, že se na telefon nevím, co bál. To začíná. Všechno můžou mimo země. No, to rozhodně. Za letu, vole. Dobrá. Hezký killcam, ano. Killcam. Pičovo. Pičovo. Ty máš neprůstřelnou vestu, ne? No, já jsem si vzal dneska jenom jako proti noži, ale prostřelit jí můžeš. Ty zmizel, co? Cože? Ty zmizel, co? Co mi zmizel? No já jsem ti zmizel. A já tobě jsem nezmizel? Já byl dole totiž a viděl jsem tě. A ty jsi začal nějak utíkat mezi ty kostky. A já myslel, že jsi mě viděl, tak jsi zdrhnul, ale já jsi neviděl a já pátral po tobě teda. To nebude psi. Jedno, skoté to hůd. Běl. To bylo teda psycho, ty piče. Mám pro tebe kulku? Ano. Odrazil od dveří, vo. Kde by byl moment? Entschuldigung! Ty vole, to nebylo. Tam nikoho nezabil ještě. Prásk. To dávali v tady. Co dávali v televizi? Koda? Bude buči. Jak se tak rychle zdrhnul, ty vody, já jsem se respawn hned vteřin. Hold me!
zapalit mi a... Jo. Cože? Hende ho? Ty vole. Teď. Ty, škoda, ty hlava tam byla. Ano. Rytmus. Kapokela duty. Pič. Ty vole. Tam se tam se leží vždycky tak na hovno, že fakt nejsi skoro vidět. Občas kouká jenom pistole. Jo, přesně tak. To je na pici. A nebo si lehneš na mrtvý. Píči vole, já jsem na tebe chtěl zařvat něco německýho a nemohl jsem uhnout. Chcípneš. Stáhnout ztrátu, vole. Podlaze čisto. Fajn do bun! Někde na lednici nahoře do prdele. Jsem přesně čekal takovouhle skurvenou fintu, já ti dám na lednici nahoře čisto. Jsem se nakoupil makilkem. Kérium vrací jde. Takže tě to nezabilo, ty. Já cheatuju, ty vole. Tohle byla toto. Pojď do televize. Ty jsem skočil do menu, kurva. Tak to jsem škodat teda, normálně já už si musím vzít s optikou. Jsem skočil do menu a vůbec nic jsem nemohl, kurva. Já jsem věr zbraně, ty. Jenom jsem to hrot. O, není dobrá. Já vím, že tu jsi. Někde v místnosti budu. Ale granát s tebou ani nehnul, takže... Takže tady ne. Ustřelný mnich. Thank you.
zajistí. Pár lidem. Ty vole, ani, ani s optikou tě to nezabije, už mě sereš. A ty vole, teď mám právě, víš co, ten... Pojď ten... Mám přesně takový ten lak, ty vole, co máš vždycky ty, jak já střílem, vždycky trefím tě první a nic se neděje a... Je v odvetě, vždycky prásknu a... Jo, no. A on neprůstřeluje. Podle mě něco udělal s mikrofonem, že ani nemůžeš mluvit. Je to tak? O tam bude. Já to asi půjčení, jak to věřím. Hovno, my budeme mít v nahrávce i nějaký rozhovor zase. Hej to, dneska, jak jsi šel? Jak jsem šel já pro motorku a ty jsi jel do školy, tak jsem viděl tyho otce hrozně speedovat domů. To je fakt běžel skoro. Jo. On totiž nikdo nebyl doma. Tam nefunguje kotel. Takže... Jak nefunguje kotel? No netopí, jo. To vyhazuje pojistky. Jo. Po hodině to vyhodí tak do mě. Odešel tam nějaký kot. To musím ukončit. Zajmi sem ty nady, vole. Kčko. Aha. Dčko, vole. Alt plus F4. Na bazooka, vole. Poslouchej. To byl divně hozený granát. A? To vysvětluje. To šly rakety.
Dubal raket. Ty určitě plazíš pod tím pytlem ke dveři, vole, abys... Do nohy, do paty. Kuk. Kuk. Jsem viděl, jak jsem jenom převalila ta mrtvola a vystřelovala mě. Práva, vole, mrtvola. Zkusil normálně, jak jsem ti hodil toho granáta do náručí. Víš, kde jsem? Tahrem jsem. Tak pojď Baš. Blbý sady. Atentát na RZM. Ty vole, nestřílej. Nestřílej, já sám po mně vystřelím, ty vole. Lezeš na žebříku nahoru. Teda, lezeš po žebříku nahoru. Mě ten granát proletěl přímo před ksichtem. Para výsledek s kotoulem, hele. Piči, kde seš ty? To je úplně na piču, jak nejsiš vidět tu uniformu. Tam se jaký pistol. Píči, ty ve, to byl jsi snad čas. Jsem začal kličkovat moc brzo. Tam zdu jagl. Jej, jej. A je to gól!
bude paravýsadkářský skok. Chceš něco upít v troubě? Už se tam peče jeden skopčák. Ty spadneš. Určitě. Kuk. Trošku jsem se lékl, kde jsem trhnul smíš. Přísahej, že si nepij. Zastav se na chvíli. Nehejbej se, já teďko nehejou minutu. Ok. Vím o tobě. Káru pryč. Jako nemohl snad čekat, že se jako dodržím. Prý nehejbej se. Já vím, kde jsi ty. Víš, kde jsem? Není možný. Kebitky říkat! Kebitky říkat. Už hraješ? Nebo ještě ne? Co? Aha. Nevím, kde jsi. Postuješ. Tam já nepůjdu, tam umřu. Čekal jsem od toho nějakou lest, ale takovou velkou šárnu tady ne. Si na tebe vezmu ruskou.
zranit. Nech mě prosím tě aspoň jednou vystřelit tou ruskou puškou. Teď jsem ti dal bašt, jsem si moc naužil. Aj. Zapomeň na zákon, že kdo zraní, která nemá. Jsem tě vůbec nerozuměl. Je platý zákon, kdo ti vezme zbraň, která mu nepatří, okamžitě zemře. To je dost možný. Skopčák nemůže nosit ruskou zbraň, to je pravda. Ty čuráku. Protože já jsem vůbec nevěděl, kde jste. No, slyším nějaký želez. Já to asi schody, vole, ať se otočím a napadu to do něj, vole. Ani nestihli zbáš, vole. To se říká většinou, když poprvé vystřelíš a netrefíš se. Takhle chci vidět, kde se bude. Tak to jsem střelil na mnou trošku. Ty stříš po mně, protože já jsem si viděl za bašku. Ten killke mi vypadal super, vět. Zase jsem bašoval, že jo? Granát. AV Cezar. Chtěl jít a nějak to nešlo. Já měl jsem na vteřinku disketku. Přísahej na to, že nejsi. Kde jsem? Nevím. A já tě viděl. Já jsem tě slyšel. A už mám. Ach, tyvo. Piči, kam jsi to šel? Myslel jsem, že jsi tady někde na té straně, ale na zemi jsem tě nečekal. Piči. Přesně. Teď si takticky otočil směr, to je jasný. To jsi si směl. Teď jsem otočil půl lahve. Hybni trošku myši doleva. Jo, dobrý. To byla přesně ta situace, kdy se mi ten samopal hodil, no. Tam peče v troubě, ty vole. Tenhle ten zápas je, ty vole, nějaký úplně hrozně pohodovej, ty vole. Tady mě se nenacírám, vole, hraju úplně v klidu, ty vole, koncentrovat, bluju to, ty vole. Mě si nastaral tak dvakrát zatím, no. Píči, ty vole, to jsi o mě věděl, nebo jsi mě všimnul až teď? Já jsem si tě všimnul až teď, já jsem vyšel na ty kostky a hledal jsem tě kostky. Jednou se hnula v prdel, ty vole, tady tak jsem do ní střelil. Já jsem o tobě věděl, ty vole, čekal jsem, až si lehneš někam a budeš skoupit. To já většinou nedělám, já většinou. Chcípni. Samopal je taky pěkně na hovno. Zkusíme MP40. To by měla být ještě víc na hovno.
Ajajajajajaj. No, kdybys mě nezabil tímhle, tak mě zabil granát. Já jsem si to pojistil. To byl dobře hozený nad. Vidím tvoji hlaveň. Máš ji tak divně do boku. Tak kdybys ležel na zádech. To je pozice, no. Něco se děje. Nothing special. Cože? Ty ti to musel bouchnout přímo u prdele. Veď, já nevím, proč to házíš do 2K nebo do 1K, když tam nejsem vůbec. Cípni ty, tam nejseš. Jsi dneska nějaký prolhanej. Na dálku ten samopal se fakt moc nevyplácí, člověče. Podle mě si dneska úplně změnil styl hry, protože nechodíš normálníma cestama, kudy chodíš běžně. Nevím co, ale já vůbec nehraju, mně přijde, že hraju jako stejně jako vždycky, akorát, že se nenasírám tím způsobem, že já okamžitě vyběhnu na podlahu nebo kamkoliv, kde jsem vidět, jenom abych si tě našel a killnul. Ty prostě respnu a jsem trpělivý v klidu a počkám se, ještě uvidím, no. Jak chodím skoro stejný místa, ale... Šaržete! Takový kretan. Jseš na lednici, co? Ale přijď se podívat. Až. Ten byl pozdní teda. Tohle jsem už přesně posral. Jsem se vyvaroval. Ty budeš v nějakým káčku určitě, ale ty vole. Já káči, ty vole. To víš, mám ruskou, no tak. Ty končí. Tohle mě fakt sere, ale... A ti ten breakdance nejde, no. Jo, no. Dneska mi kličkovaná vůbec nevychází. Electric boogie. Kam to chceš? To do prdel. On je tam. On je tam. Jsem dneska na straně víc než ty, no. To se nedělá. Tohle se oplásí tvrdou imperialistickou rukou. Cože? Cože? Dobré, to
Ty kreténe, tak to si posral. Ty vole, ježišmarie, ty králo, ty je takový pěkný nápad, jak jsem se těšil, jak na tebe naběhnu z vrchu a teď mi do toho psání začalo psát vlém, vole. Dobře. Vypadně pokud to je záběr, protože je velmi libovej. Kup, vrať se k tomu vínu. Ne, ne, ne. Já aspoň vím, co máš v plánu. Vůbec netušíš, co? To je otázka, no. A nejlepší bude, až se, na to, až se to, víš co, až uvidíš z mýho pohledu, až uvidíš z mýho pohledu ty věci, ty kivy a takový. Takový ty tvoje řeči jako, já nejsem jedna K, ani dvě K, kill. Tak nevím. Najednou tam proběhlo něco šedýho. No. Ztratilo se tvou hrncu. No a posledních tak 5 minut, pak už to bude 3/4 hodiny. Tak už budu muset vypnout videa. Takže se budu snažit tě co nejvíc nasrat. Počkej. Já taky. Dáme si 2 minuty na stílečku. No. Tak dáme nějaký style exibice. Ok. Rozumíš? Byl by za letu. Jestli mi jako rozumíš. Nasranej, ne? Tak co, dáme baše chvíli dole, nebo? Hoď po mě granát do ruky, jo. Já nemám granát. Už jo, sebral jsem po mě. Ale ne. Ale počkej, stůj teda, zastav se. Zastav se. Mám si vzít pistol takhle? Jo, já nevím. Se tě odrazil od helmy, tyjo, to jsem nechtěl. A mám další, počkej. Taky ne. Já hodím do bědlu, ale to nikdo neví. OK, vidíš tamhle to? jsem úplně přesně čekal. To bude tak kurva dobrý, ty vole, až to dáš na YouTube komentářem záměrem, ale vole, koukej. Ještě na míře, prej, vidíš tamhle to? Find a button! Jak dlouho se to bude nahrávat? Na YouTube? No. To nevím, podle toho, jak mi pojede internet. A ono to tam chvíli taky bude viset a bude to jakože neschválený a v tu chvíli nevím, jestli se na to můžeš podívat i ty. Já myslel, že ještě baš. To nejde,